To jsou vaše kámošky. Já musím ocenit, mně se moc líbí to tričko, co má paní Pekarová. Jo? Myslíte, že mají 5XL takový? Nevím, ale slušilo by vám, mohl byste i podobný výraz zkusit, to by vám šlo taky. A víte, jak se jmenuje ten pořad? Oni mají podcast. Nebo... No, tady ta paní, od který chcete si půjčit to triko, ne, tak půjčit, tam má... Já bych chtěl stejný. Jo. Tak tam mě má by nebylo, pane Olče. Ale počkejte, ne to, neházejte flintu do žita. Já mám hodně přes prsa, víte, že... Ona taky. Jo, taky. Oko na punčeše. Oko na punčeše? Oko na punčeše. Se jmenuje ten pořad? No, tak to já vymyslím něco podobného. No. Jako díra na pytlíku nebo něco takového. A jste... No ne, jak oko na punčeše, není, není to příliš sexuální? Mohl by někdo se... Je to na ombudsmana možná. Senátního. A děvčata, dámy, političky naše prestižní, se tam sešla se tam děvčata v tom podcastu, to muselo být moudrosti. No, fontána, plná. Je to gejzír, ale já myslím, že oni nedělají nic jiného, ne? Tak asi obě. Co? Ale řekneme, vypadají spokojeně a jsou to sympaťačky. Jsou. A ten titule konečně. Udělám vše proto, aby se prezidentem nestal Babiš. Němcová vypustila hrozbu na akci Pekarové. Já mám kacířskou teorii. Se začínám bát. Že to si zaplatil Babiš. Jo. Tohle si zaplatil Babiš, protože takhle paní hloupá, když... No tak, no, neolče. Je tak... Buďme féroví, buďme objektivní a vyvážený, ne? Ale to jsou oka na punčoše. Tady, když vypustí hrozbu, tak všichni rozumní lidi musí udělat opak. No tak co si pod tím představujete? Víte, to je takový jako udělám vše proto. Pozor, to je, to, tam si můžete představit cokoliv, včetně vraždy. No ale ona už dělá, ne? Vlastně všechno, takže... Já nevím, no. Třeba chystá něco, třeba se poleje benzínem někde a... To... Pokoden číslo jedna. Vy jste divákem těch seriálů, že jo? Nemocnice na kraji města, tak to je vaše parketa, ne? To je moje teď. Jak to říkal doktor Strosmer, kdyby blbost nadnášela, tak paní Němcová, víte co?